Vítejte u dalšího dílu Playmobil Next Top Model. Dneska speciální vysílání z Karibiku. Náš milý Raul musel zpátky do Playmobil City, protože se mu narodila jeho dcerka Kim Rosa. Kim Rosa, to je krásné jméno a určitě ji chci vidět, až se vrátíme. Ale ty budou určitě v Playmobil City v novinách. Ty vždycky fotí Romy a Raula. No, ale jsme tady my tři v Karibiku a dneska nás bohužel jedna z vás bude muset opustit. Podívejte, tam je úplně obrovská loď. To je naše výletní loď. A tam bude i naše finále. Postupují dvě finalistky. Oh, to je obrovský. To je úplně gigantický. Ta je krásná, já doufám, že postoupím dál. Holky, viděli jste to, tam je dokonce i skluzavka. Oh, já jsem ještě nikdy nebyla na takový výletní lodi. To by bylo úžasné, kdybych tam byla. Tak, a bohužel dneska nebude Puget předávat Raul, ale tedy já. To jsou hezké květiny, ale já je nechci. Já chci postoupit dál. A diváci rozhodli, že Melina nás bohužel bude muset opustit. O, to je škoda. Já bych tak ráda zůstala dál a teď ještě nemůžu ani na ten výletní loď. No, to je škoda. Bylo to skvělé s tebou. No, ale já ti přeju všechno nejlepší do budoucnosti. Jsi opravdu skvělá modelka. A vy dvě, Dani a Viktorie, postupujete dál. Oh, tady je to nádherný. Podívej, tamhle je i bazén. To je úplně luxusní. Dobrý den, mé dámy. Vemte si tu něco na pití. Oh, díky moc krát, to je milé. Tak, a teď už jsem konečně i já tady. Raul a Romy se do téhle lodi úplně zamilovali. A my dvě jsme ve finále. Tak, na modelky. Myslela jsi si, že postoupíš takhle daleko? Ne, to bych si nikdy nemyslela. A ještě teď, když mám takhle neobvyklé zlaté vlasy. Vy musíte být Gáby, můžu vám nabídnout něco k pití? O, díky moc krát. A vy jste kapitán? Já jsem kapitán téhle lodi, ano. No, nechtěl byste si taky dát něco na pití? Ne, já nemůžu nic pít, já přece musím ještě řídit. Ale už jsem vám vždycky chtěl něco říct, znám vás z televize a myslím, že jste opravdu krásná. A podívej, to vypadá, že si krásně rozumějí. Myslíš, že by to mohl být Gábin budoucí přítel? Nechceš se podívat na tu loď? No, pojďme se trošku porozhlídnout. Ale podívej, tamhle dole. Co to je? Holky! Hezkou cestu! To je Melina. Oh. To je hezký, že nás ještě takhle zdraví. Ahoj, uvidíme se v Playmobil City. Jo, já se na vás těším a užijte si to. To je škoda, že vypadla. Já jsem ji měla hrozně ráda, ale takhle to prostě je. Někdo vyhraje a někdo ne. A ten bazén vypadá opravdu osvěžující. A myslíš, že je tam hloubka? No, trošku hloubka tam musí být, když je tam skluzavka, aby se někdo nezranil. Nechceme si zaplavat? Teď? Já pro na skluzavku. Dani, ty chceš jít v oblečení? No, proč ne? Tak já nejdřív tu vodu osahám. No, je docela studená. To bylo krásně osvěžující. A tohle je náš pokoj. Tady je to pěkný. Kde by si chtěla spát? Nahoře nebo dole? No, mně je to docela jedno. Tak si vyber ty. Ne, vyber si ty. No dobře, tak já bych si vzala tuhle postel u okna. Ten výlet je opravdu pěkný. No, tam můžeš spát a ještě koukat ven. Možná bych mohla vidět nějaký delfíny. No a ty postele jsou pěkně pohodlný. Tady se určitě dobře vyspíme. Já jsem tak unavená. Ale říkám si, jestli se stalo něco mezi Gáby a tím kapitánem. No, to si taky říkám. A jste vdaná nebo zadaná? Ne, to nejsem.
Možná bych vás potom někdy mohl pozvat na večeři. No, proč ne? Tak to já se tedy už těším.